Disneylandu. Dneska jsem nebrala foťák, protože je moc velký, takže budu natáčet mobilem, ale snad to nevadí. Houšinka. Welcome. A tady je všechno prostě kouzelný, takový. Já si připravím v pohádce. On bude tam zatím. Nebo? To teda je. A jo. Oni ho podle mě opravují. Já se chce brečet reálně. Právě jsme u Alenky. Yes, šklíba. Když jste prostě v bludišti a máte jít up, down, this way, which way, that way, under, over. Na Petrovi panovi! Juhu, letíme! Je, Petr pan! You call on my life, you break the line, I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time. Právě si chystáme na tuhle tu horskou dráhu. A je to Indiana Jones, takže se mega těšíme. Čekačka je zatím 20 minut, no tak jsem zvědavá. Tak právě jsme byli na, jak se to jmenuje? Thunder Mountain, Big Thunder Mountain, něco takového. Prostě to řekněte vy! Thunder Mountain. Big Thunder Mountain, je to... Kde to je? Jo, tamhle ta mountain a je to super, jede se tam ve tmě, jede se tam ve výšce, není to úplně extra rychlý, takže máte i výhledy a teď jdeme do Phantomu. Tak tady ta Star Wars atrakce je mega cool, protože tam byly podle mě dva ty 360 stupňový spiny. Bylo to úplně ve tmě, vůbec jsem nevěděla, a já vždycky ječím a teď jsem neměla ani sílu ječet, teď jsem se jenom držela, jenom zatínala jsem zuby, aby mi nevylečily. Keeps getting better, jo, je to fakt jako super, no. A to je v té části, jak se to jmenuje? Discovery. Jo. Takže v Discovery určitě Star Wars, v Adventureland určitě tu Mountain. Big něco Mountain? Big Thunder Mountain, já to prostě nevím. Jo, a ve Fantasylandu ten Peter Pan byl celkem cool. Jo, ten byl dobrý. Ten byl dobrý. Takže to jsou naše doporučení zatím. Další Star Wars a tady to je ta prvé čekačka. Je den nenarození, ten můj, ten tvůj. Už jsme tak hladoví, že jdeme jíst
ta menu jakoby kola, hranolky a burger stály 14 euro. Každý. Každý samozřejmě. Dohromady 42. Tak jsme ve druhém parku, tady ten mi připadá takovej jako víc pro dospělý, nevím proč, ale mám takový vibes. Je to takový menší, je to jakoby Disney studia. A je to takové hodně americké, no. Ale jako miluji ty budovy. Tak tahle ta atrakce, to si zapamatujte, pokud někdy tady budete. Tower Hotel. Hollywood Tower Hotel, jo. Je to volný pád a já jsem brečela, křičela, smála se a ještě potom, co jsme dojeli, tak jsem se úplně klepala. Já jsem furt taková jak želé trošku. Na mě úplně jako na jednu stranu špatně a na druhou stranu hrozně dobře, jako byla to hrozná sranda, určitě tam jděte. Je to fakt adrenalin jako prase. A byla tam jakože nějaká holčička, co nás jakože, já nevím, pro co nás prostě... Řekla vám, hlavně nekřičte, my se to lehko řekne. Ale v jednu chvíli jsme byli úplně nahoře na té věži a byl výhled jakoby na ten park. No, otevřela jste oči? Jo, ale nepostřehla jsem ten výhled moc teda. Já jo. Bylo to hustý, že? Hotel, přes který jsme jako by šli dovnitř, tak ty jeho věžičky. Já nevidíš, až jsem v ten moment viděla, že bylo asi, že jsi do toho taky. Pohodě. Jdem dál. No, takže bylo to hustý a hrozně moc doporučujeme tohle. A tady je nějaká huta. Ten jakoby Walt Disney Studios je otevřený jen do 6, takže teď právě je za pár minut 6, takže se přesouváme zase zpátky do Disneylandu, Disney Worldu, nevím, Disneylandu. Kloboučník. Alice in Wonderland. A top hrníček. Kolik stojí, Andry? Za ně nebudu. 20 Eček. 20 Eček za hrnek. Děkuji pěkně. Chtěla jsem ho, ale... Za 10 bych si ho vzala, ale za 20 ne. A i ten černý je docela pěkný. Tak teď jsme byli na Pirátech z Karibiku. A bylo to takové v pohodě. Bylo to... klidné, ale bylo to moc krásné. My jsme nechtěli na nic, protože už jsme dost unavené a nakonec jsme šli, protože byla tam čekačka jen 10 minut a když jsme šli ráno, tak to bylo ještě zavřené. A jsem ráda, že jsme šli, protože bylo to tak jako hezky zpracované a klidné, takže jsme si odpočali trošku. A teď jdem najít suvenýry a jdem sedět. Tak jdeme na koně, aby si Andy splnila dětský sen. Tak je to francouzská doprava, já to nedávám, nikdo to tady nedává, ale už prostě nějak to už dokopem a už máme zoufalý smích, jsme frustrovaní.